Takže ani ne 3 vteřiny, rulička byla po zamíchání okamžitě rozpuštěná, takže zkusíme ještě jednou. Dáme ruličku. Zamícháme. A je po ruličce. Takže roličky Zeva Aqua Tube se rozpouští opravdu velmi rychle. Takže se nemusíme vůbec bát toho, že by nám to uspalo toaletu. Takže za mě určitě doporučuju. Určitě je to výhoda, že když se vám nebude chtít do kuchyně vyhodit ruličku od prázdného toaletního papíru, tak ji prostě vemete, hodíte ji do mísy, spláchnete a máte vyřešeno. Takže za mě Zeva Aqua Tube určitě ano.